Tomáši, Dakar je na dohled. Jaké jsou poslední teďka ty dny příprav? Co tě všechno čeká? Ještě pořád pracujeme na některých sponzorských aktivitách a samozřejmě fyzická příprava, ta taky probíhá. Máme půjčené kyslíkové stany, ve kterých spíme, jak David, tak i já. Už jsem dneska spal 3750 metrů nad mořem. Takže se chystáme i na Bolívii, aby nás to moc nepřekvapilo. A samozřejmě úplně v realitě si můžu říct upřímně, tak já žiju v takovým trošku snu, protože pořád nevnímám úplně kolem sebe tu realitu, pořád přemýšlím nad tím, na co jsme zapomněli, co ještě musíme koupit, co si sebou musíme vzít. Zpracovám všechny informace, které se nám dostávají o trati, takže ta příprava probíhá velmi intenzivně a v podstatě ani Vánoce si moc neužijeme, protože už jsem duchem vlastně na Dakaru. Ale zase je výhoda, že auta už jsou pomalu půl měsíce na cestě, že nemáš co teďka opravovat a připravovat, i když tobě to připravuje tým. Z toho hlediska ano, nicméně pořád ještě přemýšlíme na některých zlepšeních, které by se tam dali udělat. Potřebujeme třeba zadní kameru, takže teďka řešíme ještě, jestli nám dokáže integrovat zadní kameru, abychom ji měli na obrazovce od té řídící jednotky. A tak dále jsou tam nějaké takové drobnůstky. Budeme mít nový akční kamery na izboj, takže na to se moc těšíme, ale chystáme k tomu ještě speciální držáky. Takže všechny takové věci ještě pořád probíhají. No hlavně on je to jubilejní 40. ročník, takže o to větší důvod tam být. Pro nás je to obrovská čest, že tam můžeme být a my si toho strašně vážíme. Fakt jsme na tom makali nejenom celý rok, ono dá se říct, že celou svou závodní kariéru makám na tom, abych mohl uspět na Dakaru. A to, že máme šanci jet skvělým autem a ve velkým týmu, tak o to víc, takže budeme na tom makat a jak říkám, je to pro nás velká čest, že tam můžeme být. Navíc v rámci přípravy se povedlo vyhrát Rally Maroko absolutně, což je opravdu asi docela podceňovaný úspěch, ohromný. Není ho podceňovaný, my to rádi reprezentujeme, protože ten závod je Maroko Desert Challenge, je nádherný závod, je velmi těžký navigačně hodně a jsem moc rád, že tam právě díky Davidovi jsme tam takhle dobře uspěli a že on se tam pěkně natrénoval a potom jsme i v Olympia Maroko Rally, což je závod, který patří do mistrovství světa, tak jsme také uspěli, takže troufám si tvrdit, že jsme snad dobře připraveni jako posádka. Teď je otázka, co udělá auto, protože jsou nové předpisy. Na autě se dělala řada úprav, které my jsme ještě nestihli vyzkoušet. Takže hnedka poté, co přiletíme do Limy, vezmeme auto někam do písku a budeme ho řádně testovat. Co říkáš na konkurenci? Ty špičkové tovární týmy, zdá se, opět nazbrojili na Peugeota. Je tam, ta konkurence je úplně neskutečně velká, neskutečně, protože startují 4 Peugeoty. Tým Mini se rozhodl, že je porazí ještě dříve, než Peugeot skončí, než odstoupí z Dakaru. To znamená, že postavili 3 nové buginy, auta 4x2, které by měly mít velkou šanci, aby Peugeotům pořádně zatopili. A my tam zase špičkový piloty. Toyota postavila 3 úplně nový vozy, jsou Ultra 4x4, ale mají posunutý motor, zlepšené těžiště a tak dál. Takže ta konkurence je opravdu neskutečná. 7 míníků, celkově asi 12 nebo 15 Toyot. Takže v té konkurenci se dá očekávat úplně cokoliv, ale já tomu věřím, že to ustojíme. No za těchto okolností se dostat do první 20 nebo 30 bude ohromně těžké. Bude to těžké, my to nevzdáme určitě dopředu, my budeme bojovat až úplně do cíle. Seděli jsme dlouho nad tratí. A je pravda, že ta trať je tak zajímavá, že pokud se nic neskrátí a nestane se nic mimořádného, tak až do předposledního dne nebude rozhodnuto o vítězi. Protože ta trať je tak náročná, že až do San Juanu se může stát úplně cokoliv. Ty jsi vlastně stále ještě nejúspěšnější český spolujezdec v kategorii osobních aut. Je to tak a to by právě byl můj velký cíl a velký sen, kdyby David, můj navigátor, mě porazil. Co říkáš na tu trasu letošní? Vypadá to podstatně lépe než ta předchozí ročník. Pořadatelé se museli vrátit trošku ke kořenům, protože byl obrovský úbytek závodníků. Ten letošní Dakar, ten 2017, ten měl tak nízkou účast jako snad ještě nikdy. Takže proto se na ten jubilejní ročník pořadatelé vrátili do Peru.
Peru je nádherná země, která je známá svými dunami a obrovskými dunovými poli, takže ten Dakar bude hodně moc pískový, pořadatelé slibují 7 dní čistého písku, čistého offroadu, takže pro ty piloty typu VRC to nebude úplně tak jednoznačné a jednoduché. Ty jsi se na ročník 17 chystal, ale nakonec po dlouhém váhání jsi nejel, ale asi si vzhledem okolnostem vůbec nelitoval, že jsi to neabsolvoval, protože zrušili strašně moc etap, najelo se vlastně pár tisíc a půl kilometrů, takže to byl Dakar opravdu hodně okleštěný. Je to tak, nejdříve jsem si kousal nechty, byl jsem z toho strašně nešťastný, že tam nemohu být. A poté, co přicházely ty zprávy o tom extrémním počasí a o tom všem, a poté, co jsem mluvil se šéfem týmu South Racing, se Scottem, tak mě říkal, že to byl nejhnusnější Dakar, co kdy zažil. A to počasí bylo opravdu ukrutný, spousta mechaniků i posádek dostala jak vysokohorskou nemoc, taky různá nachlazení a různé další věci, protože se mechanici se válili ve 20 cm vody, kdy museli servisovat auta. Prostě naprosto extrémní podmínky, ale ta trať se natolik zkrátila, že nebylo už potom možný změnit ten výsledek, který tam byl, takže nebyl to pěkný Dakar. Dakar je vlastně z českého hlediska znám hlavně z hlediska kamionů. Ty trakeři tam mají největší tradici. V osobních autech až tak moc Čechů nejezdilo. Nicméně letos nebo v roce 18 to bude hned několik posádek a shodou okolností všechny jedou z Fordy. Je to tak, mám z toho velikánskou radost, protože přece jenom upřímně musíme říct, že Dakar to je především závod automobilů. A v autech je tam největší konkurence a v autech to celý je. A já jsem hrozně rád, že tam vlastně pojedeme 3 vozy z České republiky. Pojede Martin Prokop ještě a pojede Boris Vaculík, což je jako nováček, je to mistr republiky v autokrose, to skvělý závodník. Má auto od Mirka Zapletala, tak jako Martin Prokop, takže oba dva mají podobné vozy, nicméně Martin Prokop to auto ještě velkým způsobem upravil a vylepšil, takže Martin má auto na špičkové úrovni a mám z toho radost, protože samozřejmě čím více českých posádek, tím větší šance na to, že vám někdo pomůže a tím víc uslyšíte češtinu a máme šanci na nějaký rozumnější výsledek. No, Martin Prokop málem ohrozil tvůj rekord, rekordní výsledek, protože nebýt několika zabloudění a problémů, tak byl v té desítce a možná minimálně na 7. místě. Je to tak, já budu samozřejmě rád, ale Martin nás nemohl ohrozit, protože on měl rakouskou navigátorku, takže jako českou posádku nás letos nemohl ohrozit. Může nás ohrozit až v tom roce 2018, kdy jde s Jendou Tománkem, takže tam to samozřejmě bude česká posádka, která může to naše pomyslné prvenství ohrozit, ale byl bych za to rád samozřejmě. Když mluvíš o navigátorovi, jak jsi vlastně vybíral navigátora, protože máš teďka nového navigátora? Já jsem byl velmi spokojený s Pavlem Vaculíkem, se kterým jsme prožili desítky tisíc kilometrů společných a opravdu nám to klapalo. Nicméně Pavel nemá rád moc dlouhé závody a ty extrémně horké závody. A bohužel na Dakaru tohle počasí někdy bývá. A já se přece na tyhle závody, typy závodu musím soustředit. Takže jsem potřeboval najít někoho nového. No a David byl ochotný to zkusit a sednul si se mnou do vozu, zjistil, že mu to nedělá špatně. Já vím, že je velmi bystrý, velmi rychlý, umí jazyky a je strašně pozitivní člověk, takže jsme to zkusili spolu, naučil jsem ho všechny svoje triky navigátorské a ejhle, on je z něho špičkový navigátor. Ještě další novou aktivitou je spolupráce s Kometou Brno, s hokejovým klubem. Vy je vezete na kapotě a navíc tam povezete i vlajku. Je to tak, on to takový vtipný, že jsme si říkali, Rally Dakar znamená pro každého horký slunce a strašně moc prachu a duny a někdy taky bláto a déšť, ale led k tomu úplně nepatří a my to právě chceme změnit. Je to samozřejmě for o tom, že já jako Brňák samozřejmě miluju Kometu a bylo by super, abychom těm fanouškům nabídli ještě něco navíc a my máme ten závazek, že chceme logo Komety dovést do těchto velmi atraktivních a netradičních zemí, kde hokej vůbec neznají, takže my tam budeme tak trošku jakoby učit ty fanoušky, že existují i další sporty
A je to samozřejmě vtip o tom, že se chceme vyfotit s vlajkou Komety jak na startu, tak doufujeme, že i v cíli. Navíc pro ty fandy Komety ty závody nejsou úplně běžný, takže podobný závodní vůz většina viděla naprosto poprvé, jako jste ukázali tady u Ronda. Budeme strašně rádi, když Brňáci a fandové Komety prostě budou fandit brněnskému týmu nebo mě jako Brňákovi, tak v to doufáme a doufáme, že tou silou, kterou nám budou posílat fanoušci, takže dokážeme všechny nástrahy Dakaru překonat. Tak ať všechno vyjde podle představ. Moc děkujeme. Právě sebou.